Takže Libor Klimek, jeden z hlavních organizátorů, nebo hlavní organizátor, my jsme to tady začali dělat spolu, vzpomíná si, to už je kolik je to roku, Libore? 10. Už je to 10 roků, kurník, to tak utěká. Utěká, ale stárneme. Ale furt jsme stejní, jsme červení, jsme zdraví, jsme veselí. Libore, takže trochu to zhrň tu historii těch 10 roků tady na tom rekreačním středisku Vápenky, jak to tady začala se organizovat, jak jsme to tady začali organizovat. Pochopitelně myšlenka tvoja, moja byla také stejná, ale ale se to, museli jsme se rozdělit, protože my jsme to pojali v rámci regionálních řezníků, aby jsme jich podpořili a aby lidi, kteří sem dojdou, aby si ty klobásky mohli dojít a koupit kdekoliv, kde mají dosah. Ne třeba, když to řeknu, z Maďarska nebo já nevím, z Polska, z Brna, to je daleko pro ty lidi, kteří sem dojedou. Takže by jsme podpořili tady pořád, já nevím, Velku, podpořili jsme Blatnicu, vlastně Valáška, že, Kusáky. Který tady vyhrávají. Který tady vyhrávají, ačkoliv loni to bylo tak, že jsem vzorky kupoval a nikdo nevěděl vůbec, že dává na koš. Takže vlastně nemohl si ani ty vzorky nachystat, jakože by prostě někdo řekl. Ano. A přesto ten Kusák vyhrál. Kdy to hodně lidí říká, že to má ten Kusák podplacené, ale loni se to potvrdilo, že nemá. Jsi hodně otevřít, já jsem se chtěl právě na to zeptat, ale vraťme se k té historii, to znamená teda, že návštěvnost, lidi asi okolo 500 tady většinou rozšířené prostory, veliké změny tady má, že oproti tím prvním ročníkům. Návštěvnost je pořád, není ani 500, jedin zhruba. Ale bývalo v té době. Jako bývalo, ale těch akcí je, jak se říká, tento rok, nebo je pořád přeakcováno, takže jsme rádi, když se držíme na těch 300. I v koštu Slivovice, i na těch koštoch, kde klobásky je tam vždycky kolem těch 300 a nám to stačí, radši ať jsou lidi spokojení, než nespokojení. No jaká je tady změna od toho prvního ročníku do toho 10. To jsem se chtěl zeptat, jako to si myslím, že hodně výrazná, jako myslím prostředí. To prostředí, tak trochu jsme rozšířili prostory. Ne trochu. Jen to jen se pochválí. Já se nerad chválím, ale se pochvála smrdí. Ale řekni to na tu kamerku, to řekni, protože skutečně to zasloužíš, uděláš tady hodně práce, takže... To musí zhodnotit lidi, já sám sebe nemůžu jako hodnotit. No řekni pokud to. Pokud lidi chodí, tak asi... Co prostě se tady rozšířilo, no? Tak co se rozšířilo, no tak udělali jsme další terasu. Udělali jsme, teda když odbočíme úplně, udělali jsme vlastně saunu, posilovnu, udělali jsme tak, jako takové větší prostory, jsme udělali na ubytování teda, na chaty. Teďka jedu kameru na to, najíždám. Samozřejmě parkoviště taky, že? Parkoviště se taky rozšířilo, udělalo se nový altán. Vlastně já už nevím. No a to právě také dělá ten košt. No tak samozřejmě je to spíš komorní, no, jako je to takové domácké, no, protože košt klobásek má být ve stylu domácké. No. Co se zeptat ještě dál, vůbec aksan, které tady děláš, tady hromadu akci, každý měsíc prakticky, že? Takže... Tak každý měsíc ne, my jsme to jako... Máme košt Slivovice, košt klobásek, tento rok máme zas další jako výroční akci, 10. ročník Vápenské kopačky, kdy vlastně už je to taky 10 let, takže to bude taky v takovém větším duchu udělané. No a potom nemáme prostory, protože máme každý víkend svatby, takže to už na těch akce moc nezbývá. No, no a 1. maj? Tak 1. maj vyšla na Javořinu, no, ale tak už to není to, co to bývalo, víme to. Když jsme chodívali. Když jsme chodívali, je prostě, abych se neopakoval, ale je to přeakcované. Jako všude se staví maj, všude je prostě v každé dědině něco, takže to už ani není taková akce, taková jako to už chodí jenom skalní. Mm-hmm.
No, když senka dojede člověk mimo nějakou akci, je možnost nabídky, jaké tady? Propaguj si to. Tak nabídky. Samozřejmě jídlo vaříte tady. Nabídky vaříme. Různé. Jídla. Lidové, že? Lidové, že? Může si chytit struha v rybníku, který si může si ugrilovat sám, nebo mu ho uděláme, nebo si může vzít dom, takže to je taková jako taková taky vložka k tomu jídlu. No jinak, no, co bych chtěl říkat. Já si myslím teda, že skutečně tady u vás ty jídla jsou jediné, ty regionální, protože vězím po okolí a sleduju to, že skutečně tady u vás na Vápenkách v rekreačním středisku je možnost dostat fazolu, čočku, báleše, jmenuj patenty, tam ještě nějak patenty. No je toho dost. Je toho dost, no tak jako, a hlavně no to normální jídla, nevím, já si říkám, že prostě tak, jak se vařilo spíš, se musí začat vařit, no. Hranolky a hamburgery, to už je pryč, že? Takže to tady nedostaneme. Ne, to tady ne. To ne, to nemám. Lovečku, anebo prasátko, tak to jo, ale tyto věci mi nedělám. No a co říkáš, Naďka, na ten cyklobus? Teďka tady byl zřízený, minulý týden to jelo z Veselí, senka na ten vrch Horňánska. Jak to vítáš ty? Já myslím, že budeš... Co tomu já můžu říct? Já jsem se to dozvěděl v pátek, takže zarážení je to, že vůbec nikdo to jako nedal v potaz tady nám, jako bych řekl hospodám nebo střediskom, aby jsme o tom věděli a mohli jsme to třeba dávat i na stránky, nebo to, takže nevím, co k tomu. Takže to bude pozitivní, já si myslím, že jako myslím, že každá taková zase to zvýší, je pozitivní. Zvýší zase ten turismus. Když se sem dostanou lidi, kteří třeba z toho Veselí sem nedošlape, ale tady si třeba projede tu hodinku a může jet zpátky. Buď po kopci doma, nebo za zpátky autobusem. Jak je to s klientama? Máš už vybudovaný svůj klub příznivců tady v rekreačním středisku Vápenky? Klub příznivců. Spousta lidí se nám vrací, ale spousta lidí se nám taky sem dojde nových, že? Teď když to řeknu, teď jsme měli před 14 dnama velkou akci, měli jsme tu vlastně mistrovství Moravy orientačním běhu, kdy bylo nějak 830 závodníků. Proč to nevíme? Proč to nevíme lidi? Takže okolí Horňánsko, to bylo uzavřítá společnost? Nebylo. Proč to nepropagovali, nebo to bylo, to stačí, proč se pro ty, není třeba moc propagovat. Takže nebylo, byli jsme rádi, protože jsme tu zhruba měli přes 900 lidí, takže ještě propagovat, no jasné, a to asi tak nikoho víceméně nezajímá běh, nebo není to nějaká, na co by se lidi dívali, no, myslím, že jo, tady to je atraktivní, to prostředí tady je náhodou. Ty lidi, kteří tu byli, protože tu byli z celé republiky, z celého Slovenska, ty byli nadšení a líbilo se jim, takže doufám, že se zase ta klientela rozšíří dál. Co ty kola na tu Javořinu? Tady také máte nějaký výjezd? Kola, no ta kola zase děláme to ale v duchu takovém tom... Už to není to závodní, jak to bylo. To není, ono to... Prvotně to bylo udělané tak, jak je to teď, pak se to zkusilo profesionálně, ale odbourali se ty lidi, kteří opravdu jenom si chcou vyjet a potom si tady sednout a dát se i tu klobásku. Sportovci to nedělají. No. Takže pro nás je to lepší, když to děláme zas kolem 50-60 lidí, ale ty lidi se kochají tu přírodu a pak si tady sjedou, dají si gulášek nebo si dají klobásku nebo cokoliv větší. Dobře, Libore, prosím tě, tady funguješ od roku, samozřejmě ze společníců, můžeš jmenovat? Ano, na které to tady taky hodně jako závisí, protože ta dělá hodně. Tak řekni, propaguj. Je to moje přítelkyně Jana Kubíková, která je teď vedoucí. Jak těžké je se vypracovat na živnostníka, podnikatele, ty možná nemá rád to slovo podnikatele, ale jak těžké to bylo se vypracovat za ty roky, když začíná, protože to bylo velmi těžké, že? Ale teďka už je na určité úrovni, tak je. Ale... Na tuto otázku nejde odpovědět, protože nikdy jsem si nemyslel, že to bude takové, jaké to je, ale prostě já vždycky říkám, že trpělivost přináší ovoce a nám to ovoce, chci říct, že už nám dorostlo, ale
ale už zraje, bych řekl. Ale já si stejně odpustím ještě jednu otázku. Závist. Závist. Jak ty bojuješ se závistí, když ti lidi pomluvají? A... Tak pokud, když to řeknu tak, pokud ze z tisíca lidí je nespokojený dva, tak na tím člověk nemůže brát ohled. Ne, ty mě teďka nerozuměl, já myslím konkurence. Jako když jako ti řekne, jako ten Klimek je to tam, jako víš, jako takovým... To ani nevím, jako, já nevím, že by to někdo říkal. Dobře. A pokud to říká, tak... Bratře, děkuji ti, Liborku, a držím ti palce dál, já tě sleduju už od začátku, takže držím ti palce a nech se ti tady daří a nemáš hodně návštěvníků a co víc, hlavně to zdraví. Hlavně zdraví, no nejvíc. Tak děkuji. Jo.